A trojka na čtyřku, že to bylo? Ne, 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 to je tak? Teďka toho, teďka furt se zároveň, že ji povolívají, tak no vím, že to volá si tam nenechá. Furt je odemře, že to je. Ale to snad ani ne, to se nenechá říct, ale už takový ty, že s ním vůbec my jako pitomci rozjeli. Thank you.
Ahoj. Čau. Jezdíte večer? Ne, ne, ještě pak to. Teďka toho, teďka furt se zároveň, že ji povolívají, tak no nevím, že tohle si to nenechá. Jede s náma. Furt jel do moře, tak to je. Ale to snad ani ne, ještě, to se nedá říct, ale víš, takový ty jasné, ale to je ty, které znamená, že to je to samé.